Ataque de policía un caso de cámara, un primero de escapulario, porque usted no ha tenido la parte de veces, no puedo ver. Ya se ha sentado, se ha sentado, se ha sentado. Jo, ne? Teď jo. Čistá. Ano. No, hlavně, že to půjde. Jo, neplatili nám, nebyli tady, Atlantika, jsme platili do Umáru. Teď už to mám za zeleným, to bych neměla za červeně. Nebo pardon. A jestli, protože jsem napsala to, co jsem říkala, že na těch 6000. Takže to bude špatně, jo? Hezky.